Kde jsme se to ocitli? Říkáte si. Nebudu vás napínat. Jsme ve Velíně, areálu úpravny vody Káraný, druhého největšího zdroje vody pro Prahu a část Středočeského kraje. To, jak získáváme káranskou vodu, je v skutku unikátní. Řeka, kterou za chvíli uvidíme, tady kousek za námi, je Labe. Z té však vodu do vodárny nebereme. Naším zdrojem je voda ze vzdálených Jizerských hor a sem se dostane jak podzemní, tak i povrchovou cestou. Na všechna důležitá místa se postupně podíváme a vysvětlíme si detailně používané principy i technologie. Rozsáhlý vodohospodářský systém byl postupně rozšiřován a modernizován od roku 1914, kdy vodárna oficiálně zahájila provoz. Od Benátek nad Jizerou až do Káraného narazíte na mnoho drobných či větších staveb a zařízení, ale vše se řídí a monitoruje odsud, z hlavního Velína v areálu úpravny vody v Káraném. Pojďme se ale na areál nejprve podívat zhora. Poletíte sami? Já na vás budu mluvit ze spoda vysílačkou. Haló, haló? Slyšíme se dobře? Raz, dva, raz, dva? Výborně. Jak už víte, vodárna byla zprovozněna v roce 1914, kdy začala zásobovat rozrůstající se Prahu a tehdejší obce Vinohrady, Karlín, Smíchov a Žižkov. Dole pod vámi, kousek od řeky Labe, vidíte největší budovu v areálu, hlavní čerpací stanici. V době velkých parních čerpadel měly monumentální rozměry této budovy své opodstatnění. No a dnes, kdy vše nahradila daleko menší a výkonnější elektrická čerpadla, nám zůstala ta krásná architektura. Značka u objektu pod námi ukazuje od železovnu, kde, jak název napovídá, zbavujeme železa artéskou vodu. Po smíchání s vodou z dalších dvou zdrojů ji už stačí hygienicky zabezpečit chlorem a může putovat ke spotřebiteli. Jak? Těmito třemi výtlačnými řady, jejichž směr vám naznačují ty čáry. Ale teď přivřete oči, poletíme o kousek dál k jednomu z méně obvyklých a taky méně vydatných, ale o to zajímavějších zdrojů vody. K artéským studním.